Takže čusbus, zdraví vás Baltazaru, mého dalšího let's playe. Tentokrát jdu za Malphite'a na top. Je to ranked, takže uvidíme, jak se nám bude dařit. Jinak se mnou hraje opět můj kamoš, s kterým točím asi už třetí let's play. Můžeš pozdravit. Čau. Budeme zase kecat moje veře, takže nás když tak vnímejte. No. Ej, tak mám koupit ty armory nebo ty mana regen? To mana regen lepší. No ale zase proti Iroce mi Magic Resist na hovno a oni mají jenom, vole, Lissandru. Já chci, že? Ty já nevím, to je dilema. Já si koupím ty armory na to kašu. A ještě počkám. Kdy mě to začne nabývat ty Yangi? Zase Yangi, vole. 1.30. Na 30. Až se spavnou minioni. No, tak já ti nepůjdu to. Jo, Yangi, vole, už si to pletu s Metinem už trošku, no. Jinak máme AFK to, no. Chce se vylepšit na Malphite'a na solo? Já nevím, já ho nehraju, že? Ty vole, já nevím. No. Ano, hadem. Jinak je to můj první ranked za něho, takže to bude zajímavé. Oh. Čili nám trochu jako invade. Tak to máte asi trochu smůlu. A tak já si aspoň budu moc farmit v klidu, takže si tam hrajte. Do prdele lagy. No, tak už jsem fejnul jednou milion. Můžeš mít helpnout, Radko? Jo, hned. Ale kvůli tobě přijde jako bylo farmičku. Řekni Cassiopeu. No ty vole, já to tady nedám, ne, no, okej. Okay. Prdele, hej, mě se vůbec nedaří za ně lázit, jo. Ty jo, on má celkem velký atak speed. No co jí dáváš? Tak já ho counteruji. Ty vole, ty lazy, ty to je v hajzi. Ty vole, pff. Ej, teď jsem asi vyfailil 20 minut. A ještě se mi to sekal v hajzi. Ty vole, já abych pravdu řekl, tak nevím prostě, co by lepší. Ej, co mám vylepšovat, ty vole, poraděle? No, já asi nevím. Jsem úplně v prděli, vole. Klidečku. Pak v lejce budeme vyhrávat. No, tak mám dobrý cicečko, to jo. Však klidu. Ona pušuje, takže v klidu. Pojď tam půjdu zkusit týko na mid. Ty vole, se mi to laguje, vole, nesem vás.
Ty vole. Do pí. A zajímavý, že na farmu pořád. Mohl bych nejít, když tak gení. A počkej. Když se nebe Wolfe. No já počkám, záleží si jedeval. Ty vole. On na tu manu je hodně náchylný. No tam mám Warpa, tak ať půjdu Lengeng. Si se jsem použil flash, ale aspoň jsem nezdy. Ej, nechoď mě, to je zbytečný, já nemám manu a víc toho neprotočím. Tak ale tady je. Já to nestíhám. Nechoď tam. Musím počkat na ulti, aby to nemá sem. Já nemám manu, Jsi back? Asi jo, hej, pojď mě to pohlí na chvíli. Ty vole, už vede vo farmu jak prase, to je nás. Tak co si koupíme? Koupíme si boty armou. Nějaký eliky. Jo, oni si dali už 2 kily. Já se bojím, že vole tady bude v keřu, já bych ho mohl teďka krásně zabít, ale prostě já mám strach, že tam bude někde. No ona už tady nebude, prostě. To je svině. Tak nic. Ty vole, co je to dneska se malekama kurva, ale už. Taky je mám, vole. Ale já je mám vždycky, když na to hlačím teda. Budem zkusit gank. To s... Hele, je to mrama. Prdele, já mám lagy jak prase. Je tam Varda, prej. No to je hnusný lagy, bo. Ty vole, Irelia jede full damage, takže když mi půjdeš gain, tak bys mi mohli zabít. A Vardu nemá ještě. Má flash? Aha. Ty vole. Čau. Ach jo, to víc, ne? Tohle neklaplo trošku.
Ne, ne, ne. Ale jo, dobře, ty zvuk, dobrý. No, to je vaše. Ty vole. Ej, musíš mi ho pomoct zabít, jinak já jsem hajzl. To má tomu švardu nebo ne? Cože? Já nevím, kde je, ona šla bejt asi. Jo, jo, dal tam bar. Musíš to jít přes vrši. Ona to dala tady, do toho kroku ještě. Jo. No, tak já nevím, jestli mě ho vidí. Jdeme? Jo, pojď, pojď. Dělej, dělej, dělej. Mám ultinu, má flash? Ne, v pohodě, nechci. No, flashy? Jo, dík. Pěkný, díkec. Jsem myslel, že ti vyžeru, proč mám takový lagy, ty vole, že? No ani mě nemluv, ty. A tak víš, jak aspoň se můžu vymluvit, že mám takový lagy, že nemůžu lázit. Nic, jdem back. Ej, mám si kupovat takovou tu masku, jak je tam abilka životy. Jasně, ale chodí tam to. No tak to já vím, ale... Tak já si na to... to zkus... Tak já to kašlu, já si koupím. Já jsem tam měl ještě zůstat do hajzla. Já na nic nemám teďka. Kolik máš peněz? 654. Ty vole, já něco koupím, jo. Já si koupím dva armory. A jde. Ty vole. Ne, to si udělal být dneska. No tak ale nemůžu nic dělat stejně, že? To jste nějak přešel. Oni hrozně chrápou, ty vole, ta vole. Nech to ty si... Když to... Dva za jedno. Kurva. No tak je tady. Je, já jsem elektrik. Už nemáš skoro manu. Já vím, tak já protočím to kombo, vole, nemám nic. Asi, už ti tam jdu. Ježi, já nemám manu, ale dohajte. Já jsem dal ignite a nemám manu, já jsem blbej, vole, jsem posral. Jo, ty máš ultinu, ale nemáš manu. Je, ale už mám manu na ulti, takže když to nějak obejde šitře. No dělej, dej tomu ty, jestli někdo je. No dělej, dělej, dělej. Já nemám kouzla, zabiju. Dobře. A je to pushnout? Já můžu. Nic já jdu brý. Já mám stavit na tu abilku teda něco, abych bral něco. Třeba stačí jenom relik zase. Jenom ještě. Nějak takový Frozen Heart a to do. Já, já asi koupím takovou tu ruku ledovou. Víš, ne, co myslím. Jo, jo. Dobré, to no. Mohl bys koupit. Tyjo, ta Cassiopeia si dává asi o tom. Jo, no, to si to co dám. Víš, jsem nebo žádný genky, vole, na botu.
Tak on ten Ramus mě třeba jako nedal žádný game pořádný na mě. Vyšel ten, no aha, to už nestíhneme. No ona má málo životu, já jsem to tam nechal spát. Ale tu farmu mě bych mohl nechat. No, dobrý, můžeš. Zase na to kliká, že vím, jestli si ho rozdílíš. Mám nekvalitní myš. Tohle to také kliká, že jako ty. Já. Jde to slyšet. Se ti asi zdá, jo. Jasně, prosím. Já ti dám důl, takže když tak na ně můžem jít. Já jdu radši na ten bot už. Ok. Já si zajdu sem. Počkej, tak řeknu. Jaj. Jak je tady hodně. Oh, dobrý kombo, hej. To jo. Každý z nás má kill. To bylo hodně easy, bo. Tohle se povedlo. To jo. Jaj, kurva, jsem to dostal zase. Jaj, tady. Počkej, já tam nejsem. No tak, fake kill, teda. Já jdu back, kašli na to, nehantím. Podle mě potřeboval bych ještě nějaký Yangi. No Yangi, ty vole, já jsem z toho metinu úplně vypadal. Ale je vecí už, hej. No, radši udej. Mohli bychom draka si. Nechci. Jako chci, ale nechci se mi tam jít. Krásně pojď na tu draka asi, nemáš. Jo, tak já mám za 20 sekund, takže čekuji. Ok, máme dragona. Zatím to vypadá dobře. No, je to nezakřikneš. No. Jako je tím dobrým způsobem. Jasně. Všechno, já zase. A tak ještě, že jo. Zase mě to začíná sypat. Ale zase jedna výhoda ty lagy mají, protože ty když... Vlastně když se mě to začne sekat, tak většinou je někdo na písku. Zdravím. Já si pak koupím asi abysalku, když tak na té Magic Resi zabijeme lineáky ty.
Že armoru teďka už budu mít dost, jako na Pak si s tebou můžeš ještě koupit ty hodinky, dávat ti armora a byly ty power, víš co. Tak jasně, ale tak teďka půjdu něco do Magic Resist. Jasně, nevím, čekám, můžeš taky má koupit. Však jo. Hej, ale... Mítko nám pošlo. My to už jste měli dál, nebo bude tam být? Asi kup třeba tu relajku. Pojď tady, to svině. Nech mi ho, vole. To je píča, vole. Pak si ještě kup Sunfireku. Ty vole, ty tady na mě valíš nějaký názvy, ani nevím, co to je. Zase tak skoro. Kup ti čtyři kamé. To se mi vždycky ale nevyplatilo. Jasný. Hlavně mi to nekostilo. Ty jsi... Čura. Jak si to vysmajtoval, že? Holka kašlu na tebe. Ty jo. Co jsi říkal, že to ještě prohrajeme? No co? Naše vejna si to vůbec nedává zase jako. Má 2-3, ne? Ale farmu nahoru. Ty vole, jich tady pět, to asi jako nevím. Ty vole, ani ulti nestíhám. Halo. Tak to... To je zas tým, ty vole, to bych nepojel. Ale zase, když my začínáme zase, tak bychom to mohli vyhrát. Ty ulti nuka se opal ulti, no je to. Jasný jo, ale tak vole... tak vole, Vejna má hovno věcí, vole, se na to podívá. Ve 23. minutě a ona má, vole, dvě věci. Mohl by si skopit něco na HPčka, no. Tak já se snažím, ale když nemám prachy, co si mám kupovat. Kup si Sunfireko a tak. Já ho nefokusuj, vole. Není to ty kurva. Ho nefokusuj, vole, já na něj hodím. Malfight 0 HP si děláš prdel, ne? Ne, se, vole. Když měl 0 HP, tak to už bys nešel, vole. No, taková kráva, ty zas Polák, jste, vole, že tak vidí. Já se tady flashnul. Můžu stěhnout. No tak bej. Nice, nice, nice. A tu je relku, hej. Tam běž ty vole, hej. Je víc těch chcípácí, vole, ani asi. Jim... Pojď si pro to redko. Jestli ho chceš, tak co vám? OK. Nebo to nechvejně, asi. Asi jo. Tak teď si zajdem něco pro ty životy.
Koup si sam šmejrku. Na, ne, jde na hovno, já si koupím toho Varmoga, vole, a pak bych se... Nebo Rileku a Sunfireku, no je to celé dobré, co. Nebo co chceš, mi to jedno. Ty za něj hraješ tak jako. Řekni něco. Cože? A dobré. Co jsi mi sekal? Po na to bluč, na to dragona, protože se ho dobře. Ej vole, Vayna nebyl ani v jednom teamfightu. Hej, vole, počkej. Vole, ty kurva, ale ta, ty vole, ta Vayna. Nechoj tam, nechoj tam, zdechnem akorát, ty kuč. To Vayna je v taková. Ale ty vole, co dělá, hej? Ej vole, to je úplně... GG. No prostě jako tohle nechápalo. Dělej flash, kurva. Píča, mám lagy to jednoho jebe. Ej, nemám ulti, nemám životy. Nemám nic. Dva za jedno, ne? No ale bacha, teďka tam chci tlo. Musíme se dát kala. Proč jsi nešel? Jo, máš to Soňo, aha, dobré. Já jsem dal ignite na ní. Nevím, bejpek, jsem na ní. Ty vole. Nic, musí skočit ještě na dole. Ty vole, co mám koupit? Já přemýšlím, jestli mám kupovat tu Real Script. Kup si ty hodinky a relajku. Vole, nebo je to málo HPček. No však relajka ti dává 500. Pak si ještě koupíš no, ale to jsem měl stavět na začátku, vole, to je na hovno. Kup si Omen, ten Radujan Omen. Dá ti to armor a HPčka. Pak si koupíš relajku. A ještě tu, aby se halku skeptr. Nic má ulti, může být. Vyreluče. Já. Máš ulti? Jo. Tak go. Sam si můžeš se kouknout na levo, na hoša. Já vím, to je moc dlouhý, to se radši zeptal. Ej, musíš hodit na ní první ulti, ale jak je uzavřeš, tak já tam mrknu to svoje. Jasně, jasně, no, ale já, kdybych se vyřel všech pět, dal tam ulti, no ty, a kasopat, tak i káčko, jak nic. Ale... Zase ta trsa nebyla, skočila, že jo. Já nevím, proč jdou dozadu do hajzí. To jen se tam firmy furt volá. Nula help. No, ale přesně tebe myslím. Jdem na rolku. Už se vás to. Vole, já mám strach o tu Vaynu, aby nás dechlo. Ale to nic tak nedělala v tým fightu jde.
Ale za žádnou cenu neboju pod Turecou, tak jako No tak to určitě ne, jako. Už vidím, jak Leona nebo Vejna tam půjdou po Turecku, vole, a všechno chcípneme. Vojtech chce někde nachytnout. A oni nepůjdou, vole, oni ví, že v Lejce vyhrajeme. Lejce vyhrajeme. Když to nedokončí rychle, tak Lejce jedeme jak může. Nebo oni nás. Tak to by se, to byl Sonia, vole, museli by prostě nějak dobře skombit. Čak Lissandra. Prdel, mě kdyby se to aspoň nesekal. Tolik stunů mají zase, jako. Ale v Lejce bychom měli dát tak nic. Ale. Jo, ale dobrý, ona ty ulti tam žila. Dík. Zase, hej, no tak, přestaňte. Ty vole. Dík, ty vole. To prdele. Double kill to mě posle. Já jsem blbý, já jsem nepoužil, nepoužil. Jo, tak nic, tak mě sundali jak hovno. Tak to no. Ale jo, vyhráli jsme to zatím. 3-4. On protože ta Lissandra úplně fejnula to. To, ten stun, ona to použila jenom na tebe. To je právě. Ne. No, tak. No, mohli bych pušnout tu věž, kdyby to bylo. To je mohli. Kup si relejku, aby salku a hodinky. Nevím. Dej mi na to prachy a klidně to budu. Všechno prodám a dám ti prachy, jo. No, ale to bylo OP, kdyby všichni prostě ze začátku víš, jak dali prachy jednou postavu. Jako va ty vole, hej. Já se takhle. Čeho? Já jsem místo smetu s máčku Cčko, už jsem myslel, že nám to vyžeru. To jsou fejly. Teď jsem zase všechno vyžeral. Můžeme barona pak. To musíme zabít aspoň jednoho nebo dva. Nebo všechny. Ne? A všichni přijít s full HPčko, jo. Mohli bychom tady udělat trapku. Můžeme. Vy na, ty se na botě, takže bychom to mohli dát. Ok. Aha. Dígej, tak tam já sám. Baron, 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 baron. A to chcete říct, že nemám ani jeden asist, je, jako kurva. A ty přijde 300 nápem, tak jo, no. A ještě baron steal. To bylo pěkný. No. A jo, to se taky povedlo. To je Sandra to posrala. Přemýšlím, že si mám koupit 40 abilky, anebo 380 život. A no, co to máš? No na tu real life. A spíš ty životy zase. Ale byl, víš co, tanky. Jasně. Já vím, že mi vždycky poradíš pevně. Spíš dobře, ne? Právě, že ne. Ale jo.
Mohl bych koupit víc peněz. Co je docela na něj, zase nemáš tři kapeček, víš co. Však jo. Ej, ale já jsem viděl Malphite, ty vole, prostě full AP, ty vole, to byl jaký dobrý mrdy. Nice, nice, nice. Můžeme tu ukončit. Musím. A zrovna mi to začalo bavit. Tak ti vůbec nic neobíraj. Ty vole. Ty vole, tady ještě pochcípáme. Ne, to je... Ukončíme to. Však o co se znáš, že jo? Kdo to? No jasně. Takže jo, tak tohle bylo pro tento rozplay všechno. A pokud se vám líbilo, samozřejmě dejte like, určitě nějaký koment a uvidíme se u dalšího lesky, takže zatím zdarec. No, ty vole, konečně nějaká výhra. Kolik jsi dostal? 30. 5. No 10 ještě? Ne, nejdu, já to musím se střílet a dát to uploadovat a jdu spát. Okay. Nic, dík za hru, a když tak zítra dám, tak zatím čau. Čau.